Víte, co mají společného lazaně, zbíječka a notový zápis? To všechno dneska mohou být vizualizace dat. V následujících minutách se společně podíváme, kde se vizualizace dat vzala. Představíme si některé nejvýraznější milníky a příklady z historie vizualizace a společně se nakonec dostaneme i do současnosti, k těm lazaním a ke zbíječce. Vzít data a vyjádřit je pomocí grafiky, kterou můžeme mnohem jednodušeji vnímat a analyzovat než desítky tabulek a stránek čísel a textů, se ukazuje jako nejlepší cesta, jak se s daty kolem nás poprat a jak v nich najít uložené skutečnosti a souvislosti mezi nimi. Jedním slovem, jak získat do těch dat vhled. A je to i logická cesta, protože skrze zrak proudí do našich kognitivních center více podmětů než ze všech ostatních smyslů dohromady. Některé studie uvádějí, že jde až o 100 MB za vteřinu. Že obrázek řekne víc než 1000 slov, jsme si začali uvědomovat už relativně brzy. Jedno z prvních zobrazení kvantitativních dat pochází z 10. století a představuje pohyb nebeských planet po obloze. Posuny v oblasti matematiky, statistiky a různé technologické inovace ale nastartovaly ty pravé vizualizační žně až v 18. století, takže přeskočíme těch 700 let poměrně pomalého vývoje různých map a diagramů a podíváme se přímo do doby, kde se zrodila většina dnes běžně používaných vizualizačních metod. Tak například rok 1753 a jedna z prvních časových os. Francouz Jacques Dubourg to vzal hnedka na poprvé pěkně v kuse. Zmapoval historii lidstva od stvoření světa až do své současnosti. A protože celé dílo mělo ve finále 16 metrů, muselo se prohlížet ve speciálním rozkládacím pouzdře na svitky. To k interaktivním digitálním časovým osám, jaké si dnes můžete vytvořit sami, samozřejmě nepotřebujete. Pár nástrojů na jejich tvorbu najdete v odkazech pod videem a ještě se k ním dostaneme později. Jdeme dál. Rok 1786. První sloupcový graf a spojnicový graf a o pár let později i koláčový graf a další základní typy statistických grafů vznikají pod rukama britského ekonoma Williama Playfaira. Ovšem nechybělo mnoho a ani jeden z nich se neuchytil. V 18. století totiž byla pověst člověka mnohem důležitější než případný dopad jeho vědeckých objevů. A Playfaira provázela pověst poněkud nevalná. Playfair totiž fair hru rozhodně nehrál. Nadělal si dluhy, v mládí si přivlastňoval cizí patenty, v Paříži byl aktérem několika finančních skandálů a na stará kolena se dokonce pokusil o vydírání, takže se nevyhl ani trestnímu stíhání. Vědecká obec proto byla k jeho grafům hodně skeptická. Efektivní věci ale nezastavíš a Playfairem vymyšlené vizualizace jako sloupcový nebo spojnicový graf rozhodně efektivní jsou. Samozřejmě tedy, pokud se dělají správně. Mrkněte na pár tipů, co dělat a nedělat, když vytváříte grafy třeba v Excelu a taky, jak můžou grafy lhát. Pár odkazů na vybrané knížky na stejné téma najdete v popisu pod videem. Playfairovým vynálezům pomohl k rozšíření i fakt, že se později objevily jako součásti geniálních tematických map a vizualizací Francouze Charlesa Minarda. Ten je autorem i vizualizace, kterou dnes považujeme za vůbec nejlepší a dosud nepřekonanou. Pochod Napoleonovy armády do Ruska a zpět z roku 1869. Na jednom kusu papíru tady Minard vypráví příběh nad mnoha daty z různých zdrojů. Můžete vidět, jak Napoleonova armáda o 400 tisících mužích vyráží z Francie směr Moskva, jak se postupně dělí a slábne a do Moskvy doráží pouhá čtvrtina mužů. Na cestě zpátky pak sledujete extrémní úmrtnost vojáků, a to hlavně při přechodu řek a v děsivých teplotách, které místy klesaly až k minus 30 stupňům. Zpátky se vrací pouhých 10 000 mužů. Stačí, když porovnáte sílu dvou linií na mapě a hned si uvědomíte ten neuvěřitelný rozsah ztrát. Jaké je poučení z Minardova dosud nepřekonaného díla? Ty nejlepší vizualizace vyprávějí nad daty příběh. Zastavím se ještě u jednoho milníku ze zlatých časů vizualizace dat, který ukazuje, jak může být grafická reprezentace dat efektivní. Příběh začíná v polovině 19. století, kdy většina vědecké obce stále věří, že nemoci jako cholera a mor se přenášejí jakousi formou špatného vzduchu. Mladý lékař John Snow se však již delší dobu pokoušel prokázat svoji teorii, že se cholera ve městech nešíří vzduchem, nýbrž infikovanou vodou. Příležitost dostal v roce 1854, kdy shodou okolností v místě jeho bydliště, v londýnské čtvrti Soho, vypukla velmi silná epidemie cholery. Během prvních dvou dnů zemřelo 200 obětí a po dalších 10 dnech epidemie si cholera vyžádala na 300 dalších lidí. Lékař John Snow si samozřejmě zaznamenával jednotlivá úmrtí, a to včetně adres, příznaků a délky umírání. Když pojal podezření, že se nákaza šíří vodou z pumpy na Broad Street, napadlo ho vynést úmrtí nad mapu Londýna. Vznikla tato dnes již legendární mapa. A
Analýzou dat skrze jejich rychlou vizualizaci nejenže potvrdil svoji domněnku, ale mapu později také použil pro městskou radu, kterou s ní přesvědčil, že pumpa na Broad Street prostě musí být odstavena z provozu. Úžasné drama a ukázka efektivity vizualizace. Čas běží, umírají další a další lidé, Snow vizualizuje svoje data a skrze vizualizaci dat nachází zdroj cholery, čímž zachraňuje celé město. Není divu, že o tom byl natočen i v celku povedený film. Druhá polovina 18. století a století 19. jsou prostě zlatými časy vizualizace. Je to doba plná dosud nepřekonaných příkladů, různých statistických atlasů, inovací a často až hrdinských příběhů průkopníků vizualizace dat. Po pauze, kterou historik Michael Friendly z různých důvodů nazývá dobou vizualizačního temna, stojíme podle mě právě teď na prahu dalších takových zlatých časů vizuální reprezentace dat. Proč? Tři důvody. První. V roce 2011 jsme jako lidstvo vyprodukovali 1,8 zettabajtů dat. Pro představu to je asi takový objem dat, kolik by zabralo 200 miliard dvouhodinových filmů ve vysokém rozlišení. Každým rokem produkujeme dat víc a víc. Podle odhadu to v roce 2013 bude celkem 3,6 zettabajtů. Druhý důvod. Ať už se jedná o data ze sčítání, lidu data z družic, data z vaší GPSky, nebo data o vašem sociálním chování na Facebooku, fakt, že někde existují, ještě nic neznamená. Musíte k ním také mít přístup. I tady se situace mění k lepšímu. Podívejte se na přednášku o hnutí za otevřená data. Pod jehož vlivem dnes státní správy spouští veřejně dostupné databáze a online služby, jako například sociální sítě, vám otevírají cesty k vašim vlastním datům. Pozadu nezůstává ani věda. Nedávno například svoje datasety zpřístupnila NASA. Jděte na datablog.cz, kde na jednom místě naleznete odkazy na datové zdroje z Česka i ze světa. Odkaz máte jako obvykle pod videem. Poslední důvod, proč vizualizace skvétá, jsou nové a dostupné nástroje. Ne, že bychom snad nějakou dobu už neměli Excel, ale jak sami víte, je to kancelářský nástroj, který vás omezí jen na několik základních druhů vizualizace. Objevují se proto nástroje pro mnohem kreativnější práci s daty. Od ManyEyes přes Tableau až po statistický programovací jazyk R nebo třeba vizuální programovací jazyk Processing. S Processingem nebo podobným nástrojem jste asi podobně neomezení jako William Playfair s tuškou v ruce nad prázdným papírem, když kreslil svůj první sloupcový graf. Odkaz na ty nejpoužívanější nástroje máte pod videem. A nebojte se, nemusíte být nutně programátoři. Třeba právě Processing je od začátku stavěný tak, aby s tím zvládli pracovat i neprogramátoři. Podívejte se na playlist, který vás provede základy práce v Processingu. Už za pár desítek minut můžete vytvářet vlastní interaktivní datové animace. Tak si to shrneme. Máte velké množství dobře dostupných dat a naprostou tvůrčí svobodu v tom, jak je budete vizuálně reprezentovat a analyzovat. Tyto tři skutečnosti, růst objemu dat, jejich dostupnost a kreativní nástroje pro práci s nimi, otevřeli vizualizaci dat širokému množství lidí. O data a jejich vizualizaci se dnes zajímají například novináři, kteří je v datové žurnalistice používají, když chtějí svým čtenářům vyprávět příběhy nad daty. Skvěle to popisuje dokument o žurnalistice v éře dat. S největší mírou kreativity ale k vizualizaci přistupují umělci, kteří často opouštějí obrazovky počítačů a mnohdy také překračují hranice vizuálna, když se pokouší vizualizovat pro chuť nebo pro hmat. Tak například umělecké duo Hehe a jejich vizualizace spotřeby elektrického proudu promítaná v reálném čase na emise elektrárny. Toto je vizualizace tweetů obsahující pozdrav Dobré ráno od Jera Thorpa. Za zmínku stojí interaktivní fyzická vizualizace reakcí na olympiádu v Londýně, nazvaná Emoto od Morice Stefanera. A nebo třeba datové sochy Natalie Mýbachové z plastu, dřeva a z ocele, které zpracovávají klimatická data a které jejich autorka ve finále ještě překlápí do notových zápisů, takže si data o přílivu, atmosférickém tlaku nebo třeba teplotách můžete i poslechnout. Patří sem i v úvodu zmíněná zbíječka. Visela v galerii U zdi a sepla vždy, když se na webu galerie objevil nový návštěvník. Návštěva webu galerie tak ústila ve fyzickou destrukci reálné budovy.
Do sféry umění zatím patří i lazaně, upečené na nedávném workshopu v Helsinkách jako jeden z pokusů vizualizovat data chutí. Když jste se do nich pustili ze správné strany, směrem k druhému konci, jste pomocí sílící intenzity koření mohli na jazyku doslova cítit stoupající statistiky o imigraci do Finska. Jak vidíte, je oblast vizualizace dat dneska jen velmi těžko ohraničitelná a definovatelná. Setkávají se tu vědci, umělci, novináři a spousta dalších lidí. A ti všichni používají vizualizaci jinak a k jiným účelům. Ačkoliv kvůli nemožnosti definovat vizualizaci dat jedinou platnou poučkou určitě stávají teoretikům vlasy hrůzou na hlavě, je to na druhou stranu i známka faktu, že po době temna přicházíme vizualizaci opět na chuť a začínáme si uvědomovat, jak důležitá pro nás může být. Data jsou všude kolem nás a vizualizace je jednou z hlavních cest, jak je skrotit a využít. Takže, ať jsou vaše data i cíle, proč a jak je chcete vizualizovat jakékoliv, ať třeba chcete podložit svůj článek seriózní vizualizací, nebo se chcete jen vyjádřit k něčemu, co se vám nelíbí formou umělecké datové vizualizace, rozhodně to udělejte. Vizualizovat kreativně totiž dneska může každý. A pro více informací se nezapomeňte podívat do popisu pod videem.